I know we only got one life to live. Every second on the clock is it. Everybody gotta stop. Já jsem Nikol a teďkon vás provedu naší pobočkou Centra tance na Václavském náměstí. Pojďte za mnou. Turn up, turn up, turn up, we still got the music loud. The only way we're gonna get through it. So don't nobody go stop the rock hitting, hitting. Leave the fever outside your cabin. Dolů do minus druhého patra, tak jsme tady. Tady na recepci odevzdáte tuhle kartičku. A kdybyste ji neměli, tak musíte přijít a od nás ji určitě dostanete. No a potom samozřejmě naše recepční vám moc rády a moc rádi poradí, kudy kam. Pokud jste pánové, tak do pánský šatny tamhle. A pokud jste dámy, tak dámskou šatnu máme tady. Teď tady nikdo není, takže teď si můžete vybírat ze skříněk úplně podle sebe. Když zvednete oči trošku nahoru, tak uvidíte cedulky, které vás nasměrují do našich sálů nebo případně na toalety, tam kam potřebujete. Tady na Václavském náměstí máme sály 4. Ano, celkem 4. A krom toho se trénuje i na chodbách, ale to jenom tak ve volných chvilkách. A kam můžete jít třeba tančit? Třeba do sálu číslo 1. Kdybyste cokoliv potřebovali, tak nám samozřejmě pište, volejte a jinak hlavně přijďte, moc se na vás těšíme, Centru tance.